kapitola 0 až 15b, strana 2. První cvičení. Zadání. Přečti, prohlížej, spočítej a vyber. Jdeme číst. Kolik? A dál nemůžu. Neznám. Neznám názvy těchto dvou geometrických těles. Takže to si musím vysvětlit. Takže taková ta špička, co má strany jako trojuhelník, některé, může mít i všechny, tak tomu říkáme jehlan. J, E, H, L, A, N. Jehlan. No a tady to druhé, geometrické těleso, co má. Některé strany, nebo klidně i všechny strany, jako obdelníky, tomu říkáme kvádr. Kvádr. Tak, teď už můžu číst. Kolik jehlanů najdete? Jdeme hledat. nevidím jednoho, druhý jehlan. A, tady se jeden schovává, třetí. Označím trojku kolik kvádrů najdete. Tak ty vypadají, že jsou vidět lépe. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý. Označím čtyřku a jdu na druhé cvičení. Prohlížej, spočítej a napiš ovály. Ale nejdřív si zopakují názvy geometrických těles. Takže tohle to je krychlé. Ta má stěnu samý čtverec. Tohle je koule. Tu když rozřízneme, tak vždycky na nás vykoukne kruh. Tohle jsme říkali, že je kvádr. Ten má stěny obdelníky a co má stěny trojuhelníky, tak to je Jehlan. Dobrý. Krychle, koule, kvádr, Jehlan. A jdeme. Máme spočítat počet růžových obdelníků. Tak ty jsou tady. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Je to tady označené, ale není špatné to občas překontrolovat. Může tady být chyba. 10 růžových obdelníků. Kvády modré. 1, 2, 3, 4. Aha, a ještě 4. Tak to by mělo být 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12. Označím. No a to další, to si asi už najdete a spočítáte sami. A my se podíváme do třetího cvičení sečti a vymaluj. Tak do číst. Domaluj do 15 zelených kvádrů. Tady už nějaké máme, tak si je spočítám. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aha, já tady mám totiž desítkovou čáru a mám zde připraveno vždy 10 geometrických těles, takže já mám domalovat do 15, takže 11, 12, 13, 14, 15, takže 10 a do 15 jsem domaloval ještě 5. No, domaloval, ještě mi tady kolem chybí, ale vy to v sešitě uděláte daleko lépe. Zkusíme to další. Domaluj do 12 modrých kvádrů. Takže já už vidím, že tady je 10, 11, 12. Jehlany už zkuste sami. A tím jsme prošli celou stranu dvě.